Co si dělá, vidíte u nového videa. Toto video je společný s tím, jak jsem dělal dva puše, akorát, že se mi to ukončilo omylem. Já jsem s tím nic nedělal, jenom to mělo nějakou chybu, tak jsem to opravila. Už to nefungovalo k sobě, takže jsem to našel nové videjku, které k tomu má jít. Takže dneska budeme dělat Big Box a ten bude v Robo Passu za necelých 100 tokenů a teď dělám úkol na Shelly, takže zbývá mi jeden win, takže let's go, jdeme na to. Řeknu na takovou malou vsuvku, dejte like, odběr a sdílení. Máme teda v sobě baze, takže by to nemuselo být těžký a nemuselo by to být prohlá, takže můžeme jít na to. Já teda nepůjdu na střed, necháme tam poprat a nepůjdu na střed, aby mě tam někdo nezabil a pak bych neprohrál, protože chci ten Big Box a třeba se může poštěstit a třeba tam může být Brawler, takže kdo ví. A už jsme poslední, takže já se teleportuju na střed a jdeme na to. Takže doufám, no bohužel, co se dá dělat. Okay, máme teď ten úkol za box, takže plus Brawler. Pokud tam nebude Brawler, tak budu hodně naštvaný. Něco tam je. Oh my god! Oh my Halo. Halo. Tak to ne. My jsme dostali koordinátu na rapce. My jsme dostali koordinátu na rapce. Chromatického Brawlera. Ty, co se díváš na toto video, podívej se na Shelly a podívej se jí do očí. Teď ti řeknu takovou věc. Ano, sice jsem nedostal dlouho Brawlera, ale teď se štěstí otočilo ke mně a dostal jsem Koronela Ruffse, 25. Brawlera do mé sbírky a je to chromatik. Vidím to na to, že s ním si zahráme v dalším díle, takže určitě nechte u mě zapnutý odběr, aby vám neuniklo žádný video a yes! Yes, vy nevíte, jak jsem nesmírně rád. Takže, bum, zatím, čau. Uf, ještě, že jsem ten Big Box dělal, teda to mám lak.